Krásné pondělí všem fanouškům sportu a motorsportu zvlášť. Vítejte u Rally Pokecu po vrcholu české sezony, velkém finále 46. Rally Pačijov. Mám obrovskou radost a čest, že tady můžu přivítat nové mistry České republiky. Včera byli korunováni Jan Kopecký a Jirka Hovorka. Pánové, gratuluju a vítejte. Děkujeme a zdravíme všechny fanoušky. Děkujeme za pozvání a děkujeme. Vítáme soutěžáka českého motorsportu, šampiona České rally z roku 2010, Pavla Valouška. Valdo, ahoj. Také zdravím všechny a klukům obrovská gratulace k titulu a k vítězství v posledním závodě, zcela dominantním, mimo jiné. Děkujeme, Pavle. Děkujeme. Honzo, Jirko, za celou naši redakci taky ještě jednou gratulace. Honzo, to pro tebe 11. titul, Jirko, pro tebe druhý. Slavili jste v neděli, Honzo, ty jsi nachlazený. Slyšel jsem to, slyšeli jsme to i v rozhovorech, tak jak jsi na tom? Ale moc jsme neslavili. Včera jsme se stavili tady v Týništi na Torlicích, tam je restaurace u věže. A tam mají tankovou Plzeň, my jsme tam přijeli asi s manželkou a s klukama asi o půl hoďky dřív než Jirka, se svojí partnerkou a nedopil jsem člověče ani druhý pivo, takže fakt jsem se těšil do postele a dneska jsem celý den doma, takže v oslavě ještě zatím nebyly žádný. A tak o to víc jsme rádi, že jsi na nás udělal čas. Aspoň to jedno pivo jsi teda dal. Jirko, ty můžeš jako jediný říct, že si titul obhájil, loni to bylo s Dominikem, letos s Honzou, tak čím se to lišilo? Tak lišilo se to loni s tím Dominikem, to bylo úplně nečekaný a právě jsme o ten titul bojovali tady s Honzou a hodně nám pomohla ta Barunka, kde Honza měl ten defekt a na tom Pačově už tam chyběla jenom ta jedna etapa dokončit a to se nám povedlo, takže loni ten náskok jsme měli větší a letos to bylo s tím Simonem, no, Wagnerem, takže byl to hezký souboj a bylo to vidět i na těch prvních dvou vložkách teďka v Pačijově, že se jelo fakt naplno, když vemu, že na 18,5 kilákách jsme dostali, já nevím, 2/10 a na další vložce jsme mu 10 dali zpátky, tak to je jako neskutečný. Myslím, že i fanoušci si to museli užít. To teda určitě, rozhodně potvrzuju. Pavle, tebe musím taky zapojit hnedka na úvod. Ty jsi vyhrál titul v roce 2010. Pamatuješ si to ještě, jak jsi slavil tehdy, ty bylo to divoké? Abych popravdě řekl, fakt si to nespomínám. Já si vzpomínám, že stejně jak asi Honza, my jsme bojovali do posledního závodu do Rally Příbram o ten titul, protože já jsem si to sám velice zkomplikoval na Bohemce, kde jsem nedojel a vyskočil jsem ven s autem, ale jaké byly oslavy nebo nebyly, to už si fakt nespomínám, ale bylo to velmi, když jsme ten titul získali, velmi emotivní, protože pro nás to bylo poprvé a naposled, nebo aspoň v absolutním českém, takže ten moment si pamatuju velmi dobře. Pojďme si projet pánové výsledky pro ty diváky, kteří třeba nesledovali včera úplně tak, ať vědí. Vyhráli jste o téměř 6,5 vteřiny před Filipem. Třetí byl Zimon, který jediný vás mohl ohrozit v boji o titul. Ten ztratil půl minutku. Čtvrtý Petr Semerád, pátý Václav Pech, šestý Věroš Cvrček, sedmý Erik Zeiss, osmý Jan Kundlák, devátý Dominik Novotný a desátý místo Aleš Jirásek. Honzo, co bylo nejtěžší na Pačijově? Který moment rozhodl? Já si myslím, že zase jako na Baronce to bylo trochu jednodušší tím, jaký bylo počasí, protože vlastně vrátilo se léto, jak na sobotu, tak na neděli. Takže volba pneumatik byla jasná, jo, od první řady až do té poslední. Nebyly žádné spekulace, jestli někdo zaprší, jestli opravdu máme tu správnou volbu pneumatik, takže to bylo jako jednodušší, ale asi pro všechny posádky. A co bylo těžké na Pačovu? Já si myslím akorát jenom to, že jsem se tam potýkal vlastně s tím nachlazením, který pořád mám teďka a nějak jsem to zvládnul v tom autě a bylo to fajn. Vy jste šli vlastně ve třetí vložce do čela, to byla ta skoro 19-kilometrová, a pak už jste to drželi až do konce. Jirko, vy už jste měli ten titul na dosah před startem Pačijova samozřejmě. Jaká byla atmosféra v autě? Byli jste nervózní trošku i u takových zkušeňáků? Projevila se nervozita, nebo jste to brali jako klídeček, Arko, prostě to dáme? Ale ne, nervozita nebyla. My se snažíme si ty závody fakt jakoby užít a na ten Pačeho jsme si i věřili po tom vítězství na Berunce, to každému dodá prostě nějakou jistotu částečnou a i to počasí nám tomu nahrálo, že bylo takhle hezky. A fakt jsme si ty vložky užili a jelo se nám fakt bezvadně a měli jsme pohodu v autě, takže že by byla nějaká nervozita, to vůbec ne. Pavle, ty jsi sledoval Pačijov, jak se ti líbila soutěž?
Tak samozřejmě jsem Pačeho sledoval už jenom z toho, že prostě tady musím dělat nějaký komentář, tak soutěž Nemusíš, to je krásná povinnost. ne, tak samozřejmě, že jsem to sledoval, no tak já jsem, jestli si vzpomínám, dobře, já jsem na Pačejově startoval asi jenom jednou, takže já už si to moc ani nevybavuju, jak to tam vypadá, vím, že je to úzká, rychlá trať, všechno zakřoví, tak nevím, jestli to tak platilo doteď, to asi chlapi by potvrdili, ale samozřejmě sledoval jsem, jasně. Líbila se mi moc, samozřejmě obrovské boje, kluci to najeli ze začátku a pak už si hráli se zbytkem jak kočka z myší, takže tak, jak to dělají mistři, no. Počkat, Děkujeme. Myši, Honzo, směješ se, souhlasíš? No, tak asi to tak trošku bude, protože ty zkušenosti vlastně máme, nebo já je mám, jich mám spoustu a samozřejmě jsem věděl, že s Barunky potřebujeme zachovat nějaký to tempo, v kterém jsme tam skončili, nebo respektive ne tu poslední vložku, protože už jsme akorát prodali, co jsme prodali, protože jsme tu Barunku chtěli vyhrát. A Power Stage nás nějak nezajímala, nepotřebovali jsme z ní žádný body takže jsem nastavil takový tempo ze začátku, jako před poslední vložku na Barunce. Tak jenom abych si jako trošku oťukal ty soupeře, jak na tom jsou, jak na tom jsme my, jaký bude porovnání toho času. A jak říkal Jirka, tak vyšlo to, že vlastně Simon byl o 2 desetiny rychlejší, s tím, že ta první vložka měla posledních asi 5,5 nebo kolik, 4 kilometry nových. Nový úsek, který byl velice úzký, bylo tam spoustu štěrku, jelo se pořád v koleji, byly tam takové jako riskantní zatáčky naplno přes horizonty do cíle, s tím, že pokud to jako vyjde, tak to udržíš na cestě, pokud ne, tak skončíš. A vyšlo to z toho vlastně, že my dva jsme se utrhli na té první vložce. Tak říkám, fajn, teďka jsme nariskovali, rozpis nám sedí, takže vlastně v tom druhém průjezdu ten nový úsek prostě pojedu, tak to mám napsaný. Ty zatáčky, které mám napsaný naplno, tak je prostě podržím a tak dále a tam jsme se právě urvali, takže od té doby, tady od ty rychlostní zkoušky, nějakým způsobem jsem byl schopen si určit, jaký tempo potřebujeme zajet, abychom tu vložku vyhráli, nebo abychom byli druhý, třetí a ta ztráta nebyla na toho vítěze té rychlostní zkoušky nějak velká. Urvali a vyhráli jste 11. titul, nebo respektive ty, Honzo, si vyhrál 11. Jirka druhý. Ještě třeba bude mít čas to vyrovnat. Pojďme se v rychlosti podívat na tabulku, jak to bylo. Měli jste 293 bodů, nebo máte stále. Druhý Zimon 260 bodů, tedy 33 bodů ztráta. Třetí Filip Mareš 239, čtvrtý Erik 189, pak Adam Březík, Vašek Pech, Věroš Cvrček a tak dále a tak dále. Honzo, ty máš 11. titul, poprvé si vyhrál v roce 2004, Fabia VRC tehdy, pokud se nepletu. To byl prezidentem Václav Klaus, druhý rok teprve. Takže, Je to možný, jo, to si nepamatuju. pamatuješ si ještě na ten titul? Tak na tady ten titul se nezapomíná, to nejde zapomenout, protože byl to první titul. To je, jak když vyhraješ poprvé Barunku, tak to máš prostě jakoby zažitý a víš, co se ten rok dělo. Když ji vyhraješ po druhý, tak si taky pamatuješ, když vyhraješ po třetí, po čtvrtý, po pátý, tak už se ti to trošku ztrácí. Takže vždycky ty první vítězství, buď nějakých velkých podniků, nebo v absolutním pořadí v šampionátu si vždycky pamatuješ. Si tak říkám, co by za to někteří jiní jezdci dali, kdyby měli takový problém, že si nepamatujou některých vítězství na Barunce. Prosím tě, no, promiň. No, je to takový, jak bych to řekl, no, prostě nejde si to pamatovat úplně všechno. Jo, Chápu, rozumím. vyhráli jsme mockrát a prostě všechny ty vítězství samozřejmě nějakým způsobem si pamatuju, ale ty jednotlivé detaily vždycky přicházejí nejvíc z toho prvního vítězství. Ale já moc nevím, co bylo v pátek, jo, takže No, já vidíš, úplně vidíš, chápu, že si to nepamatuješ. Ale řekneš mi, který titul si ceníš nejvíce z těch 11? Máš nějaký takový vybraný, který si vzpomeneš, že byl top? Tak já musím se vrátit zpátky, ten první prostě byl jako nejvíc, protože tehdy jsem byl ještě hodně mladý. Je to už víc než 20 let zpátky. Teďka mám 43, takže minus 21 let, bylo mi kolik 22, 23, 22 roků. A v té době tady byl Venca Pech a byl tady Roman Kresta, který prostě byl pro mě jako modla českého rally sportu a když jsem ho dokázal porazit v přímých soubojích, tak to prostě pro mě bylo nejvíc. Jirko, ty jsi vyhrál druhý titul, to jsme samozřejmě řešili, ale jsme se ptali po Barunce. Ty jsi vyhrál Barunku s Dominikem loni, letos s Honzou, titul loni s Dominikem, letos s Honzou, tak já se tě zase musím zeptat, co ten příští rok dokončíš ten hat-trick s někým jiným, nebo už jste se kluci bavili, jestli posádka zůstane stejná, nebude žádná rošáda?
Já doufám, že posádka zůstane stejná, už to nechci jako pokoušet ani s nikým jiným a nic mě k tomu ani neláká, takže pokud Honza bude chtít, tak já budu nadšený, pokud spolu pojedeme dál, to je jasný. Děkuji, Jirko, já chci, to je jasný. No. Takže Děkuju. jste se Jak jsme kluci se domluvili domluvili, přímo, přesně takže tak. máme titulek pro náš podcast teďka večerní, takže jsme se tady přímo přenosu takhle domluvili. Ne, samozřejmě, zima je ještě dlouhá, to je jasný. Honzo, jaký plány ty teď máš? Já vím, že ty si v cíli říkal, že chcete rozebrat Fábii teďka do posledního šroubku, že budeš odpočívat, že ještě tam budou snad nějaký sponzorský jízdy nebo něco takového. Zúčastníš se ty přímo, nebo jaký je tvůj program? Zúčastníš se přímo toho, že se auto rozebírá, máš do toho co říct, jak to probíhá? A teď samozřejmě dneska jsem měl být v práci, ale tím, že jsem nemocný, tak jsem doma, takže ta práce se nakypuje, takže jakmile se tam dostanu, tak samozřejmě to bude spoustu papírování. Pak nás čeká ještě jedna sponzorská akce v Hustopečích, někdy v polovině října, protože byla trošku přesunutá, takže teďka FAB se rozebírat zatím nebude, jenom se bude kontrolovat. A pak se samozřejmě rozebere a pak to je prostě ta denní rutina. Máme tady jednoho školáka, jednoho předškoláka, takže vlastně, když moje žena bude v práci ráno, protože jezdí poměrně brzo, tak ráno odvízt nejdřív Pepu do školy, pak se stavit s Honzíkem ve školce, pak do práce, pak je vyzvednout. Kluci mají každý den v týdnu mají vlastně nějaký kroužek, takže je to taková ta denní rutina spojená s tím rodinným životem, což je úplně super a bezva. A pak samozřejmě začne jednání s těma partnerama, což je takový to složitý, což nemám rád v úvozovkách, protože to zabere strašně moc času a strašně moc energie. Ale Řešíš to ty, Honzo, že jako fakt chodíš v obleku po firmách a říkáš, ale nechodím v obleku, potřebuji tolik a já tolik. jsem sportovec, já k tomu oblek nepotřebuji. Ale já to říkám tak, že mě prostě buď to lidi budou brát takový, jaký jsem, anebo mě brát nebudou. Takže já se snažím odvádět vlastně co nejlepší výsledky v tom sportovním odvětví a nehraju jsem žádného biznismena. Pro mě ten rally sport není biznis, pro mě to je vždycky o tom výsledku, ale samozřejmě potřebuji k tomu ten budget, protože bez toho budgetu bych to dál nedělal. Takže tohle nás teďka všechno čeká. Zmiňoval jsi tvoje kluky, jestli se nepletu, tak Pepík začal chodit do první třídy, je Ano, to tak? A Honzík, mám informace, že jezdí už po servisu s RC modely, a tak ne, to byl nepřemýšlíš. Pepík, to je pořád Pepík, ale Je to prostě, furt Pepík? Je to ano, tak? ano, přesně No tak. tak vidíš to, Aha, tak mám špatné informace, musím to vylepšit pro příště. pořád. Nepřemýšlel jsi, že by si, nebo neskoušeli už kluci třeba motokáry, nebo tak něco, nebo necháváš to vyloženě na ně? Hele, Pepa ten už jezdí dlouho, ten vlastně začal ve 4 letech na motokárách a letos jsme pořídili, nebo vlastně můj kamarád, s kterým jsem vyrůstal, jmenuje se Honza Dostal, pořád má svůj motokárový tým, tak mě vypůjčil od MS Kartu vlastně rám juniorský. Je tam nějaký motor, myslím 125, který je omezený nějakou 60 nebo 70. Takže byli jsme jednou zatím jezdit a jinak jezdíme sem do půjčovny do Rychlova nad Kněžnou na motokáry a teďka se chystáme právě v tom průběhu října, si myslím 2x, 3x s tím vyjedeme. Jezdíme v Pardubicích na minabajkové dráze. Jeho to hrozně baví, ale má to vždycky za odměnu, takže vždycky si to musí zasloužit. Super, no tak to musí být děda rád asi. No, děda moc rád není. Děda moc rád není. Děda moc rád není. Super, ale tak dobrá zpráva pro fanoušky České rally rozhodně, že jo, budoucnost se možná, Možná. pokud nekouká děda, tak možná bát nemusíme. Jirko, prosím tě, co ty teď, co plánuješ? Začíná zimní sezóna v Krkonoších, že jo, tak je to zase klasická rolbařská sezóna, nebo máš nějaký jiný plány na zimu? No bude to asi klasická zima jako vždycky, takže já strávím asi zimu zase v rolbě a uvidíme, jak to bude dál. No. Pavle, promiň, že tě teďka trošku méně zapojuju, ale Honza říkal, že je nemocný, že chce po půl hodině skončit, tak uvidíme, jak dlouho ho tady udržíme. Ale zeptám se teď možná společnou otázku pro všechny. Vy jste vyhráli titul, dohromady máte, pokud správně teď v rychlosti počítám, 85 let, ale máme tam samozřejmě spoustu mladých vlčáků. Kdo v letošní sezóně, a začnu teda u tebe, Pavlíku, promiň, že tě tak málo zapojuju, kdo v letošní sezóně z těch mladých střelců vás nejvíc překvapil, potěšil a kdo naopak zklamal? Pavle. Já nevím, tak nevím, jako nebudu asi říkat, kdo mě zklamal, to se, v tom sportu obecně se o tom jako hrozně špatně mluví, jako když si někdo zklame. Já myslím, že dobré závody celý rok předvádí třeba ten Dominik Novotný na to, že prostě jede poprvé, i teď na Pačiovi si myslím, že je velice slušně. Takže tady já bych viděl takové
jak jsi říkal, ty nástupce za ti 85leté, že máme v součtu. Takže já chce to samozřejmě, chce to jedině dobře, když se ocitne někdo, kdo prostě tuhle generaci nějakým způsobem na ňu napojí nebo nahradí. Samozřejmě. Kluci, Honzo, Jirko? No, tak samozřejmě letos ten mistrák byl takový, byl napínavý. Jo, těch kluků tady, kteří vlastně měli na to vyhrání, tak je spousta. A samozřejmě všichni k tomu asi nepřistupují takovým způsobem, jak k tomu přistupujeme my. Já mám spoustu zkušeností vlastně s tím Škoda Motorsport, takže vím, že člověk nesmí podcenit vůbec nic. Nesmí se vzdát do posledního okamžiku. Myslím si, že třeba Adam Březík, kdyby trošku zase, teďka doufám, že zase bude nějaký salám, že to je jasný, a kdyby trošku upustil od toho svého salámismu, tak by mohl být hodně rychlej člověkem tady v české scéně. Ale jak říkal Pavel Valoušek, tak z těch mladých, nových, ten Dominik vlastně odvedl opravdu slušnou práci. Já nevím, jestli do Uh, toho ještě můžu vstoupit, tak já v podstatě, jak říkal Honza, já jsem ptal se na nové kluky. Tam já už úplně neřadím Břízu, jo, a tady Jasně, jasně, jasně. a Filipa, jo, a Erika. To už beru, že to jsou chlapi, co mají tu třetinu, co má Honza, takže tam se nemůžeme bavit o tom, že to jsou nováčci. Já jsem bral vysloveně Ano. někoho, jako kdo je vysloveně v tom sportu skoro nový. Tak já jsem na to odpovídal. Jirko? Tak za mě asi jako malý zklamání možná bylo na Barumce, že ty mladí kluci, že tam nikdo prostě se nedokázal dostat na tu bednu, to jsem jako očekával, že ať už Erik nebo Dominik prostě, nebo i ten Adam, že o tu bednu budou bojovat, takže to jsem nečekal. A jinak zklamání já taky asi bych nechtěl, nevím, no, prostě třeba Filip Konci, myslím, že jako se čekalo úplně něco jiného, no a i ten Dominik má sezónu, jakou má, to všichni víme, takže doufám, že se z toho teďka oklepe a že zase bude tam, kde má být. Se líbí, jak jsi řekl, že bys nechtěl, a pak jsi tam rovnou 2 jména poslal. Jo, tak jako to asi Ne, všichni samozřejmě, vědí, jak je to, že? nechceme tady nikoho vyzdvihovat, to je jasný, nicméně já třeba od Dominika určitě jsme mu přáli všichni víc, ty jsi s ním loni jezdil, teďka jel krásně, že jo, na Pačejově, ale odstoupil pro bolesti hlavy z 6. místa. Máš nějaké informace od něj, Jirko, a jak se na to díváš vlastně teďka po roce, že Dominikovi se ta sezóna ne tak úplně povedla. Samozřejmě přejeme mu, aby to bylo lepší. Hele, nevím teďka, tak měl těžký otřes mozku, že jo, takže to se každopádně podepsalo teďka na tom Pačijově, ještě to asi bylo fakt moc brzo a chce tomu dát víc času a pokud se fakt necítil, tak je to fakt riziko a nemá cenu pokoušet zdraví svoje diváků a i spolujezdce, takže si myslím, že usoudit, že to vyhodnotili velice správně a uvidíme, co plánuje na další sezónu, no. Mě zaujalo, že Dominik nám řekl v rozhovoru, že se některé věci ani nepamatuje jako z reálného života po té bouračce. No, tak to je docela děsivý, tak věřme tomu, že se vrátí a bude. Ale to měl i tehdy potom Semetíně na té Barunce, že nevěděl z té nehody vůbec nic, což nakonec bylo možná plus, že pak neměl žádný blok v hlavě, ale jako je to možný. No. Já si myslím, že to teďka vstoupím, to je podle mě jako normální věc, po takhle těžkým otřesu mozku. A ta paměť se prostě resetuje nějakým způsobem a člověk z toho nemá žádný vzpomínky, žádný zážitky, což je jedině dobře a bolí to a trvá to dlouho, než se z toho člověk dostane. A mě se to stalo vlastně v roce 2023, pardon, 2003, jsem 2023, ale 2003 v Tatrách, takže já mám třeba jako vymazáno třeba půl roku, jo, od té nehody, takže to si nepamatuju vůbec nic. Je to normální. No tak safráč, takové nehody je co nejméně do budoucna. Honzo, já se vrátím ještě zase dál k tvojí budoucnosti. Mě zaujalo, že se nám minule řekl v pokecu po Barunce, že pokukuješ lehce při změně pravidel v budoucnu po VRCčku případně, nebo ne po VRCčku, ale po Rally 2, protože od roku 2027 vozy Rally 2 dostanou nový aeropaket, silnější motor a vlastně se z nich stanou Rally 1. Doufám, že jsem to teď vysvětlil dobře. Řekneš nám něco konkrétnějšího o tom, protože já jsem se tě na to minule úplně nedoptával, posunul se to někam, nebo co máš v hlavě? Hele, Radku, neřeknu, protože vlastně ty pravidla ještě nejsou jistý. Jo, ale pokud by to tak bylo, že vlastně tady ty nový auta budou puštěny do těch národních šampionátů, tak by mě to strašně lákalo se prostě svíst jako s tím nejlepším autem, který bude k dispozici, který bude na trhu, který vlastně bude mít na to vyhrát i závod mistrovství světa. Jo. Neříkám to, že vlastně plánuju nějaký návrat do mistrovství světa nebo do mistrovství Evropy, to asi už ne, ale prostě svíst se s tím nejrychlejším, co bude k dispozici, mě strašně ještě láká.
Myslíš si, že v národních mistrácích, v českém mistráku, nebo máš nějaké informace, tyhle vozy budou taky třeba po roce 2027? Hele, informace nemám, ale jako je to mít spíš jako zbožný přání, protože samozřejmě člověk chce mít pod sebou co nejvíc koní, co nejvíc výkonu, co nejvíc krouťáků. A pokud by se tak stalo, tak by to bylo fajn, bylo by to fajn jak pro posádky, protože ty auta nemají být zase tolik dražší než ty rally dvojky. Takže věřím, že by se jich tady pár ukázalo. Neříkám, že třeba teďka 20, tak třeba v Pačově nebo kolik jich bylo, ale minimálně třeba 10 kdybych na startu bylo tady v Čechách a bylo by to fajn pro všechny. Hmm. Když se bavíme o těch změnách na příští rok, zaujalo mě teď, že na Pačejově Erik Zeiss zkoušel nový pneumatiky, MRFka, indický. Jak to máte vy na příští rok? Zůstáváte smyšlené nebo přemýšlíte třeba o něčem podobným, Honzo? A tohle je zatím otázka, na kterou nedokážu odpovědět. Samozřejmě budeme se snažit být konkurenceschopní, to znamená, k tomu budeme potřebovat pneumatiky, které nám dají ten bezprostřední výkon na tom asfaltu, na každé soutěži. A my si budeme jistí, že tu soutěž budeme každou, pokud se na to připravíme, tak budeme schopni vyhrát. Takže to je teďka otázka, na kterou nedokážu odpovědět. Kdy se tohle řeší, co se týče dodavatelů pneumatik, protože určitě to musíte nějak předem objednávat. Vím, že třeba v MRFku říkali, že se to musí objednat dokonce před sezónou, ty gumy, že to dovážejí z Indie. Jak to máte? Ale tak to netuším. Jako my teďka spolupracujeme s Michelinem a díky panu Janebovi, který tady vlastně zastřešuje ten servis i prodej těch pneumatik, tak vždycky přiveze kamion na závody a myslím si, že má dost pneumatik pro každou posádku, která chce startovat na Michelinka. Okay. Doteď jsem se ptal já, novináři se vás taky hodně ptají na rally a opakují se často ty otázky, tak proto tady máme Pavla. Tak věřím, že si dneska nachystal nějakou otázku na kluky. Je to takzvaná rubrika Co jste na rally neslyšeli. Pavle, máš něco? Jako dlouho jsem vymýšlel, to je hrozně těžký, ptal jsem se už kluků loni, spíš jako mě, když se zeptám Honzy, já jsem nikdy nezažil jet, jakoby, jak říkal Honza, s nějakou rýmou, nachlazením, nemocný, vlastně slabý, jakým způsobem se dá na to připravit, jestli je to i těžší vzhledem jako mentálně, prostě samozřejmě, že toho člověka to víc mentálně jako unavuje, tak jaký to je závodit nemocný. Hele, Pavle, tak je to nepříjemný samozřejmě, ale sám moc dobře víš, když tě něco bolí tak v tom prostě autě prožíváš ten adrenalin, který je schopen tady ty maličkosti, pokud to samozřejmě jako není něco vážného, v tom okamžiku, když se do toho přepneš, ten tvůj mindset se do toho přepne, tak jako nevnímáš nic, jo. Takže byl jsem si vědomý toho, že třeba na těch dalších ložkách se mi blbě dejchalo a už jsem dejchal, byl jsem víc udejchaný a tak dál, ale prostě jako když člověk chce, tak si myslím, že z toho svého těla dokáže jakoby dostat víc, než si myslí, že v něm je. A je to prostě o tom se soustředit. Samozřejmě pokud bych na sebe cítil, že to je nebezpečný pro mě, nebo pro Jirku, nebo pro diváky, že bych vlastně jako ztrácel vědomí o tom, co dělám v vozovkách, soustředění, tak bych to auto odstavil a dál bych nepokračoval. Ale buď to je prostě nějaká chřipka nebo covid, testy jsem se zatím nedělal a prostě zatím volantem mě to problémy nedělalo, takže to bylo fajn, ale je to nepříjemné. Je to samozřejmě nepříjemné. Tak snad se brzo uzdravíš. Pavle, máš něco i na Jirku? Na Jirku mě napadlo akorát to se zeptat, jako jestli byl v zásadě rozdíl získat titul s Honzou a s Dominikem, nebo jaký v tom byl rozdíl? No tak s Dominikem byla obrovská motivace toho Honzu prostě z toho titulu sundat, že? To je jasný, takže o to se jelo i ve větším riziku a i to štěstí, jako jsme měli, to jako je bez debat. A s tím Honzou je to prostě s jeho zkušenostma a celkově takový prostě uklidněnější, no, než s tím Dominikem, takže jako první titul má svoji váhu každopádně a teďka s Honzou je to zase něco jiného, ale jsme za to šťastní. Tak ten první si budeš nejvíc pamatovat, to už víš. Je to tak. Dobře, děkujeme, Pavlíku, hezké otázky. Pojďme na otázky od diváků. Honzo, stopuju to, začali jsme nějakých 13:07, tak máme ještě nějakých 7-8 minut, nechci porušit slib. Pokračuj. A jedem. Martin Švandelík z Ostravy se ptá, to je zajímavá otázka, ta mě pobavila. Příští let slaví Škoda Motorsport 125 let. Je to otázka na Jirku. Jirko, ty prý máš doma krásnou Felicii Kit Car, nachystáš něco speciálního s tímhle nádherným závodákem, je to ikona, vytáhneš ho někam?
Ale v plánu to teďka není, ten čas na to není prostě, teďka jsem plně vytížený tady s Honzou a chci se soustředit čistě jenom na tuhle věc, ale je možný, že do budoucna ještě jako ten čas na toho Kita nadejde a někdy se s tím ukážem. Je to možné ještě. Že by se zařídil i. Jo, jo, jo. Počkej, já musím to budu řídit já. Takže to je další domluva. Už jste tady dohodli spolupráci na příští rok, takže bych i auto. Je to možný, můžu to Honzoj počítat, aspoň to může Děkuju, posoudit. děkuju. Tak máme další titulek, super, tak věřím, že to ještě natáhneme a minimálně těch 10 minut ještě něco vytvoříme. Pojďme na další dotaz. Anička Švejnarová, Český Krumlov. Na Honzu. Honzo, ty si minule říkal, že dcer nepřipadá v úvahu, ale pojedeš se podívat třeba aspoň s rodinou jako fanoušek, máš to rád, takhle občas si zajedná. Hele, kdyby se jelo asi jenom v Čechách, kdyby všechny rychlostní zkoušky vlastně byly jenom tady po České republice, tak bych se jel podívat jel. Ale tím, že teďka vlastně už máme i školáka, který musí jít v pátek vlastně do školy, nechceme ho samozřejmě omlouvat, protože je to prvňák, takže chceme, aby prostě tu absenci měl co nejmenší. Tak si myslím, že tady z pohodlí gauče si pustíme nějaký přímý přenosy na Rally TV a budeme podporovat všechny posádky z domu. Zapálíte krb, že jo, to bude krásné. Natopíme si v krbu, hele, a dáme si něco dobrýho s manželkou a podíváme se na to všichni společně. To zní moc hezky. Třetí dotaz, Tomáš Pláníčka z Liberce. To bych řekl, že asi tak možná soutěž na všechny. Letos se v českém mistráku jelo po druhé v řadě 6 soutěží, dřív to bývalo většinou 7. Co myslíte, vrátí se Valaška nebo Příbram do budoucna, nebo přibude třeba někdo další? Začnou Pavla, ten dlouho nemluvil. No tak samozřejmě bylo by fajn, kdyby ten mistrák byl jako širšího spektra víc závodu, jenomže ten trend, kudy to kráčí, všechno víme, že prostě všechno je složitější, povolování rychlostek je složitější, sehnat na to peníze je složitější, takže je potřeba si vážit v podstatě každého organizátora, který na sebe nese obrovskou břímě zodpovědnosti de facto za všechny, že vůbec ty závody jdou konat. Takže nemyslím si, že to je v intenzi se jako rozšiřovat, ale být vděční za to, že vůbec ten šampionát jsme schopni jako zorganizovat, ufinancovat a aby i ty posádky to zvládly zorganizovat a ufinancovat. Je to zvláštní trend, když si to vezmeš v ostatních třeba disciplínách typu, já nevím, MotoGP, Formule, vím, že teď říkám samozřejmě mistrovství světa, tak tam se ty organizátoři perou o ty soutěže. Tady se mi zdá, že je to trošičku naopak. Honzo, jaký je tvůj názor na to? No, můj názor to je takový, že ty vlastně každý organizátor ty jednotlivý soutěže dělají svou práci profesionálně na maximální úrovni pro posádky. Jako každá soutěž je prostě lidská, a jak pro ty fanoušky, tak samozřejmě pro nás, pro posádky. Já bych uvítal, aby byla větší podpora od Autoklubu České republiky, aby těm organizátorům prostě pomohl ten autoklub malinko víc, aby jim některé věci vlastně usnadnil, nebo jim na něco přispěl a tak dále. Pak si myslím, že bychom tady mohli mít těch soutěží klidně 7. Máte nějaké informace, že třeba do budoucna by nějaká soutěž mohla být? Protože vím, že se mluvilo o Valašce, že by se už letos mohla zase jet. Nakonec to neklaplo. Honzo, Jirko? Nemám žádné informace. Já si myslím, že to je vždycky právě otázka těch peněz. Takže pokud by Autoklub našel nějakou cestu, jak těm organizátorům přispět na pořádání těch jednotlivých soutěží, tak si myslím, že těch soutěží by mohlo být zpátky 7. Jirko, co ty na to? Co se týče Valašky, tak taky nevím, jestli jako je v plánu nebo není, ale jako v dnešní době i ty povolení a tohle to strašně omezuje ty pořadatele, je to čím dál těžší prostě se někde na ty silnice vůbec dostat, takže chápu, že prostě ne každý se do toho chce i pouštět a buďme rádi aspoň za ty závody, co máme ještě. Jsme rozhodně rádi a děkujeme organizátorům. Tady ještě doplňková otázka, která na to navazuje. Co bodový systém, škrtání a tak dále. Je to ještě aktuální? Změnili byste to, nebo zdá se vám to v pohodě? Protože já třeba jsem vlastně do poslední chvíle nevěděl, co vám by stačilo v té poslední soutěži, abyste ten titul měli. Je to velmi těžko uchopitelný i mediálně. Je to zase vlastně pomoc pro ty posádky, které vlastně třeba nebudou mít budget na těch 6 nebo 7 soutěží, tak je to jednodušší vlastně, že pak nějakou soutěž nemusí jet a tak dále. Z mýho pohledu, pokud jdeme šampionát, tak by se měli vlastně bodovat všechny soutěže, bylo by to fajn, ale zase
by to chtělo, aby ty posádky vlastně ty všechny soutěže absolvovaly. Takže pokud je nějaký riziko, že ta posádka nemá ten dotyčný budget, že si není jistá, že vlastně může odjet celý šampionát, schání ty peníze vlastně na poslední chvíli před každou soutěží, tak to škrtání je asi lepší volba. Kluci, souhlasíte? Tak já bych jenom doplnil, že třeba letošní Hustopeče, že měli třeba 200 ostrých kilometrů, což je podobně jako Barunka, takže tam i koeficient 1,5 klidně mohl být a o to i ten šampionát by se odvíjel jinak a nebylo to by to postavené jenom na tom zásadním závodě, na tom Zlínským, který o tom titulu jakoby hodně napoví. No. Pavle? Ono samozřejmě toto je otázka do diskuze, protože těch soutěží ubývá a samozřejmě čím je jich míň, tak si člověk musí položit otázku, do jaké míry samozřejmě to škrtání dává nějaký význam. Já když jsem začínal, tak bylo závodu asi 14 a každá měla nějaký koeficient. Jo? Teďka jediná soutěž, která má koeficient, je Barunka. Tehdy, když jsem začínal já, tak měla skoro každá soutěž nějaký koeficient, menší nebo větší podle toho, jak jsou dlouhé, jestli jsou jednodenní, dvoudenní. Jo? Takže ono je toto samozřejmě těžké. Z hlediska toho šampionátu, když tam jedna ta soutěž je, která se škrtá, tak to zase dává tu šanci toho, že ti jezdci můžou jet rychleji a udělat tu jednu chybu v sezóně. Třeba i z tohohle pohledu se na to podívat. Je pravda, že tady, když si zachyboval na Barunce, tak v podstatě si ztratil šanci třeba Filip Mareš, který se s váma přetahoval celou dobu před Barunkou vedl, tak najednou byl úplně bez šance. Nebyl dost na Barunce, bohužel. Je to tak, Barunka To rozhoduje. je part of the game. Part of the game, přesně tak. To je rally, jak vždycky říkáte v cíli. Pojďme na hodnocení jednou větou od fanoušků, kde vybíráme dárkovou tašku od Škodovky. Tak pánové, dobře poslouchejte, tentokrát to nejsou žádné básničky, spíše se tak hodnotilo v rychlosti, ale myslím si, že i tak hezký. Michal Jadlovský, ačkoliv nebyl Honza v dobré zdravotní kondici, potvrzujeme, tak to kluci urvali a titul zůstává ve správných rukou. Pěkný souhrn. Karel Schlehofer, jak se říká, to nejlepší nakonec. A Adam Vomela, krásná, ale náročná soutěž. Je vidět, že Honza to... Já věděl, že Honza to urve, a ono to tak i dopadlo. Tak teď si možná můžeme hodit kostkou, kdy to bude. 1, 2, 3. Já říkám 3. Já říkám 1, 2, 3. Za mě asi 1. Takže 1, Pavle? Asi bych se taky přiklonil k 1. V tom případě já. Takže 3 jedničky, to je hezký, to je jak pro toho Pepíka v té škole, v první třídě, tak snad mu to tam klapne. Pánové, otázka na závěr. Honzo, už víme, že příští rok pokračovat budeš, říkáš to v podstatě veřejně, dřív si vždycky říkal, že nevíš úplně. Baví tě ta rally ještě vůbec? Jak tě to může bavit po těch letech? Jak mě to může bavit, ale baví mě to, protože tam se vlastně realizuju sám sebe, tam prodávám to, co umím. A ty pocity vlastně za tím volantem, který jako prožívám, jsou nepopsatelný pro mě. Jsem šťastný, když cítím, jak to auto pode mnou prostě funguje, když vlastně dělá to, co po něm chci já. A to člověk si musí zažít a proto vlastně ten sport dělám, protože vlastně krotím pod sebou něco, co má najednou převahu a já si s tím vlastně dělám, co chci. A když pak jsou skvělé výsledky, tak z toho mám samozřejmě radost. Baví to jak naše mechaniky, tak celý tým to baví to moji rodinu. Kluci se tam vlastně vyžívají na těch závodech, jsou tam pořád mezi lidma, mezi mechanikama, můžou se tam vlastně naučit, teďka se bavím o mých klucích, nové věci, takže i tady to jsou takový ty malé detaily, které vlastně mě furt udržují v tom, abych byl motivovaný a abych se snažil prostě být co nejlepší. Hezky popsaný. Napadá mě ještě jedna podotázka na tebe. Ty jsi v cíli Pačiova říkal, když se kolega Aleš Skok s tebou bavil, tak si říkal, že titul dobrý, ale vítězství na Barunce teda řadíš ještě výš. Čím to je? Protože samozřejmě já bych si řekl, že titul asi je víc než Barunka. Není to tak, ale... Já si nemyslím, ale jako pro mě samozřejmě, když je ten první titul, tak je to asi nejvíc, ale když vlastně zažiješ Barunku takovou, jaká je vlastně od toho samého začátku, od toho prvního, kdy tam přijedeš, je to spojené s tou atmosférou, vlastně je tam spousta diváků, spousta fanoušků, naspaný servis a tak dále, nejtvrdší konkurence vlastně ze všech závodů, tak ta Barunka je prostě pro mě vždycky nejvíc v tom roce. No. No, takže titul je číslo,
Je to samozřejmě hezký, je to, jak jsem říkal, vizitka toho našeho celého týmu. Je to odměna pro každého člena, pro každého mechanika, pro všechny vlastně, který v tom projektu jsou, ale pokud vyhraješ Barmku, tak je to vlastně trošku nad úroveň toho českého mistráku, nebo respektive toho absolutního titulu. Pro mě, Zní, aspoň osobně. zní to krásně, děkujeme za vysvětlení. Pánové, blížíme se ke konci, já jsem to tentokrát vzal rychle, aby už si on mohl jít vrhnout do postele. Máte ještě na závěr něco, co byste chtěli dodat, nějaký poselství, poděkovat fanouškům, někomu, Jirko, Pavle i ty, Honzo? Jirko, začínáš. Tak já bych asi poděkoval vůbec jako všem pořadatelům i fanouškům a prostě buďme všichni šťastní, jaký šampionát tady máme, protože když se podíváme všude po Evropě, tak nám to můžou všichni jenom závidět, jaký souboje se tady odehrávají a jaká tady je atmosféra, že i víc značek teďka bojuje o to pódium, takže buďme šťastní, že to takhle je a aby to vydrželo co nejdýl. Hezky. Pavle? Asi bych to podtrhl. Je důležité, že ten šampionát běží a je důležité, že se ho zúčastňují špičkoví jezdci. Myslím si, že vždycky čeští jezdci byli ti nejlepší v Evropě, ať kamkoliv přijeli. Vždycky jeli rychle i s tou domácí konkurencí, ať už ve Slovinsku, v Itálii, to Honza konec konců prokazoval celý život, takže ať toto běží dál, máme tu nejvíc dobré techniky v tom mistráku, takže ať to takhle pokračuje jedně dál. Honzo, ty už to všechno řekl, nebo chceš ještě něco dodat? No, já bych chtěl poděkovat Jirkovi, protože samozřejmě pro ně to byl šok, když jsem ho oslovil a Jirka opravdu je na ně vidět, to je srdcář a toho si moc vážím, ale já tady sedím v Kostelci, on sedí vOlošnici, takže to vlastně, já skoro na něj vidím z okna tady. Sedím v Kostelci taky, takže. Vy jste říkali, že vám tam zavřeli nějakou restauraci, jste říkali, tak máte kam se zajít. To je zase týniště, tam pojedeme vlakem. A až se uzdravím, tak pojedeme, tam mají tankovou Plzeň, takže tam to pojedeme zajít z Kostelce vlakem. Na tankovou Plzeň, tam si něco dáme, samozřejmě to je jasný. Ale je to fajn. Prostě my jsme se bavili o tom, že dva balíci, dva vesničani vyhráli titul a strašně nás to jakoby těší. Takže chcem poděkovat úplně všem, našim rodinám, mechanikům, týmům, sponzorům, ale vlastně i vám médiím, protože bez médií bychom tady neseděli, nesehnali bychom ty finance na ten český mistrák, takže patří obrovský poděkování všem. My děkujeme, že jste nám poděkovali a děkujeme vám zpět, protože to byla fantastická sezona, my jsme si to moc užili, takže díky moc vám, díky i fanouškům. Pavle, tobě díky za to, že se s náma připojoval na každoroční, nebo vždycky po sezóně, už taky jsem unavený, po soutěžní hodnocení, samozřejmě moc si toho vážíme. A díky vám divákům samozřejmě, že jste celou dobu koukali. Souhrn celé sezony, ale i Pačijova uvidíte v českém motorsportu ve čtvrtek večer na Nova Sport 6 a OnePlay. Tak, díky moc, pánové. Mějte se hezky. Ať se vám daří. Šťastný Vánoce. Už skoro. A hezký start nového týdne. Mějte se pěkně. Ahoj. Děkujeme. Ahoj. Ahojte. Díky. Ahoj. Čau.